Určitě už jste slyšeli o Intel Extreme Masters. Jsou to ty obrovský turné, na kterých hrají ti nejlepší hráči Counter-Strike a PUBG z celého světa. A já tu teď mám mašinu, na který tihle ti borci hrají. No, možná si teď říkáte, no, ty hraješ LoLko, na to dobrý počítač nepotřebuješ. Omyl. Ty se potřebuješ spolehnout, že v teamfightu se ti to vůbec nesekne, nebudeš mít žádný lag, žádný FPS drop a že tě ta PC sestav v tomhletom podrží. A je strašně velký rozdíl mezi tím hrát na 100 FPS a na těch 144. No a třeba nový Far Cry? Na ultra detaily? Pecka. Co najdeme uvnitř? Nejnovější Intel Core 5 8. generace. Grafickou kartu GeForce GTX 1060 nebo 16GB Intel Optane paměť v kombinaci s 2TB klasickým diskem. Možná jsi teď překvapený, že ten počítač není sestavený úplně z high-end komponent, ale ty věci jsou poskládány tak, aby si dobře rozuměli a je dost možný, že tady ten počítač bude fungovat mnohem líp, než ten, co máš sestavený doma za mnohem větší peníze. Certifikované IEM sestavy představují to nejlepší herní železo do každé bitvy, ať už hraješ Counter, LoLko nebo PUBG, tenhle komp tě nikdy nesklame. Dobrý. Kluci, vole, necháte mi ho domů, že jo? Prosím.